neziskovky. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplause. Dneska je mým hostem Emma Rónová a povídat si budeme o bezbariérovosti fyzické, ale i třeba té psychické. Emma u mě už byla asi před rokem a bavili jsme se o iniciativě o toaletách pro všechny, kterou založila na Facebooku, co jsme minule probrali. Já bych se tentokrát chtěla bavit o bezbariérovosti, o tom, jak se staví česká společnost k bezbariérovosti, jak je to s budovami, ale také o tom, že Emma je nově členkou Komise pro bezbariérovou Prahu 1, takže i o tom se budeme bavit. Ahoj, Emo. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Nemáš vůbec zač. Emo, ty jsi nově předsedkyní v Komisi pro bezbariérovou Prahu 1. O jakou komisi se jedná a co má vlastně tahle komise za úkol? Tak je to úplná novinka vlastně, protože dříve v podstatě na úřadech nebylo žádné seskupení, které by se přímo jmenovalo pro bezbariérovost, které by mělo v názvu bezbariérovost. V podstatě asi nějaké věci spadaly pod sociální oblast nebo pod oblast stavebního odboru, ale tam vlastně se konzultovalo s pražskou organizací vozíčkářů, tam vlastně se probírala některá ta témata, co se týče bezbariérovosti, ale samostatná komise jako orgán takový, ani radní pro bezbariérovost neexistovaly. A musím říct, že ne takhle oslovili, dlouho jsem váhala, protože nejsem úřednický typ, ale oslovili mne takhle dvě městské části, také Praha 7. Dala jsem přednost místě svého rezidenčního bydliště na Praze 1. A myslím si, že bych asi nezvládla dvě komise, protože kromě toho pracuji a ještě dostudovávám. Jasný. Takže tu komisi má každá městská část, nebo je to jenom výlučně třeba právě na Praze 1 a na Praze 7? Pokud vím, tak zatím to má oficiálně jenom Praha 1. Jestli na Praze 7 už se ustanovila, netuším. Oslovovali mě, abych právě se stala předsedkyní i na Praze 7. Ale nevím, jestli oficiálně už funguje. Na Praze 1 vlastně už je ustanovená a je pod radní Ivanou Antalovou, která je úplně skvělá moje kolegyně, radní pro bezbariérovost a sociální oblast. Co ta komise má vlastně za úkol? Co děláte třeba na zasedání? Tak zatím proběhla jenom dvě zasedání ustavující v podstatě a další bude teď příští úterý. Nutno říct, že zasedání těch komisí je vlastně veřejné. Mohou se tam občané podívat. Je to vyvěšeno na webu městské části Praha 1. Je tam většinou vyvěšen v celku včas program komise, body, kterými se budeme zabývat, ale zatím nějaké vyloženě konkrétní věci a výstupy z toho nejsou, protože jsme většinou odhlasovali body programu a to, čím se budeme zabývat. Komise se skládá vlastně z předsedkyně, což jsem já, místopředsedy, dalších členů komise různých oborů, stavebních, je tam architekt, je tam, jak jsem už řekla, občas se účastní i radní Ivka Antalová, jenom tak ona tam nemusí být, ale ze zájmu. A je tam moje kolegyně úplně skvělá, Aneta Ečeková Maršálová, která působila na Praze 13 dříve a teď se stala vlastně zaměstnankyní úřadu odboru pro bezbariérovost na Praze 1. Jsou tam další lidé a já jsem dost šťastná, že teď se přidali další vozíčkáři, konkrétně Alena Jančíková, s kterou možná taky jste měli rozhovor tady, to je ředitelka České asociace paraplegiků. Alena je vlastně zárukou toho, že se tam bude správně probírat legislativa, protože Česká asociace paraplegiků CEPA se zabývá primárně legislativou i vlastně reálnou pomocí vozíčkářům po úrazu míchy.
Pod ní vlastně spadají různí mentoři, nazývají se pírové. Pír je vlastně ten, který je také na vozíku a učí nově nové uživatele vozíku vlastně, jak fungovat, když si nevědí rady a tak dále. A mají CEPA samozřejmě, stejně jako Centrum Paraple, mají i sociální poradenství a jsou velice užitečná organizace. Takže jsem ráda, že je tam Alena Jančíková a že se přidala jako stálý host, se přidala Jitka Burianová, která je moje kamarádka velmi dobrá, doufám, a s ní jsme i částečně mapovali některé problematická místa na Praze 1 a zanášelo se to do mapy bezbariérovosti Prahy 1, dá se říct, která se aktualizuje, ale je to docela těžké vlastně aktualizovat některé věci, protože Praha 1 jako centrum se strašně mění, strašně rychle a všude se něco staví a všude jsou vlastně nové podniky a podniky se mění. Takže tam je dost těžké vlastně aktualizovat tuhle mapu. Rozumím. Posloucháte pořad Neziskovky s Linkou Roštokovou na rádiu Aplause. Dneska si povídám s Emou Rónovou o bezbariérové Praze. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si povídám s Emou Rónovou o bezbariérové Praze a také bude řeč o bezbariérové vyhlášce. Emo, ty jsi mluvila o té komisi, o té nově vzniklé komisi. Jaké jsou největší palčivé problémy na Praze 1 a jak se vlastně ty problémy v rámci toho odstraňování těch bariér budou řešit? Tak na té komisi vlastně máme už po těch dvou setkáních Komise pro bezbariérovost Prahy 1 máme palčivé body, které vlastně vznikly už za působení minulého seskupení na radnici Prahy 1. Takže my teď jsme ve fázi, kdy získáváme podklady pro to, abychom mohli reálně měnit věci, které už jsou třeba i v nějakém procesu. Jedná se třeba o schody, které se staví mezi Slavií a Akademií věd do ulice Divadelní. Tam to rozhodnutí vzniklo v roce 2014 a staví se teď. A je tam úplně exemplárně porušována ta bezbariérová vyhláška, o které jsi se zmínila, Lenko. A je to vyhláška číslo 398/29, která je vlastně platná už od roku 94. Takže tam proběhla nějaká novela téhle vyhlášky a teď proběhla zase novela stavebního zákona. Takže to jsou takové nudné informace, které ale se kterými musíme počítat, i co se týče vlastně řešení dalších problémů na Praze 1. Jelikož Praha 1 je centrum Prahy a je to historické centrum, tak tam my hodně bojujeme i s rozhodnutím památkářů. A památkáři, to jsem před časem interpelovala i na magistrátu. Já jsem se v podstatě dostala k téhle funkci, dá se říct, přes moje pruzení, nebo jestli to můžu říct, jako jsem prudila neustále na nějakých interpelacích na téměř všech městských částech Prahy a opakovaně i na magistrátu. Interpelovala jsem pana náměstka přes dopravu Adama Scheinhera, pana Petra Hlaváčka, mluvila jsem i s Ivanem Bartošem, územní rozvoj a tak dále. Ivan je sice velice vstřícný, ale má to hodně, taky se nám nepodařilo zatím něco konkrétního změnit. Nicméně já vlastně jsem se přenesla teď do té úřední části, takže to, proti čemu jsem vystupovala a za co jsem interpelovala a prosila jsem určité lidi, kteří to mají
na starosti a v zodpovědnosti v gesci, tak teď jsem se dostala do fáze, kdy já mám zodpovědnost a na mě se asi budou obracet další lidi na naši komisi s řešením problému bariérovosti. A ta bezbariérová vyhláška, to je vlastně velký problém, protože se neustále nedodržuje tak, jak má. Není kontrola nebo neexistuje nějaká perzekuce. Mě například starosta Prahy 7 řekl na jedné z mých posledních interpelací, že jestliže mám pocit, že se nedodržuje vyhláška správně na Praze 7, tak si mám jít stěžovat na stavební úřad. Že mám podat vlastně stížnost na ty stavby, které se neudělaly správně. Což si nemyslím, že je jakoby správný postoj nebo reakce starosty zrovna. A to neexistuje žádný postih za nedodržení té vyhlášky, když je to právně závazný dokument? Neexistuje. Můžou se vlastně připomínkovat některé věci při kolaudaci. Když probíhá kolaudace, tak samozřejmě, když tam přijde koncový uživatel nebo nějaký odborník a řekne, tady to není správně, dáváme vám nějakou lhutu na odstranění nedostatků. Ano, ale většinou se to potom ani moc nekontroluje. Myslím si, že nejhorší je, že se to vlastně v České republice neperzekuje. Kdyby to říkalo mi hodně politiků, vlastně reagovalo, že víte co, paní Ronová, víte kolik dalších vyhlášek a zákonů se nedodržuje, kdybychom měli všechno kontrolovat. A je to bohužel marginální jejich zájem. Jo, pořád ještě, já jsem sice dosáhla za ta léta toho, že už si politici toho víc všímají. Mnozí si to dali do volebních programů. Mnohé ze stran vlastně v komunálních volbách, když se podíváte na jejich body programu, tak málo kde chybí starost o sociální oblast a bezbariérovost městské části. A to se myslím dostalo až teď. V těchto komunálních volbách jsem poprvé viděla, že si dávají jako jeden z bod z programu bezbariérovost a odstranění bariér, anebo nějaké rovné příležitosti přístupu pro všechny. To si myslím je docela dobrý po třech letech. Úspěch. Já se ještě vrátím k té komisi, takže vy vlastně přijmete ty návrhy na změnu a budete jednat se stavebními úřady, budete jednat s jinými úřady, s památkáři, nebo jak to bude v praxi? My jako bezbariérová komise, a já doufám, že to teď řeknu správně, my nemáme takovou moc. My jsme vlastně takový spíš poradní orgán pro tu radu, která se zabývá pro tu radu pod paní Ivanou Antalovou, která vlastně se zabývá tou bezbariérovostí. Takže my navrhneme radě, že jsou tady tyhle a tyhle problémy. V podstatě na nás se obracejí občané, anebo my sami jako koncoví uživatelé jsme tam přece jenom 3-4 na vozíku, takže víme, jaké jsou problémy a v centru bydlíme, pracujeme. Takže my vlastně vznášíme sami tyhle ty podněty. Nicméně už se na nás obracejí občané s konkrétními věcmi, jako například s porušením vyhlášky u těch schodů v divadelní. Takže tam navrhujeme. Zatím jsme mluvili o řešení, náhradním řešení, jako výstavba dodatečného výtahu anebo nějaká šikmá schodišťová plošina, ale tím, že to je venkovní prostor, tak to by bylo asi náročné a na údržbu a na kontrolu. Nicméně snažíme se, kromě toho, že znášíme ty podněty, už i vymyslet, jak je řešit. Ale na ten stavební odbor to se musí probíhat nějaká kooperace. Takže my můžeme oslovit stavební odbor, můžeme oslovit odbor investiční, aby nám sdělili naše záměry. Je ovšem na nich, jestli nám ty záměry sdělí a poskytnou. My bychom byli rádi, aby ano. Rozumím. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si povídám s Emou Ronovou o bezbariérové Praze. Thank you.
neziskovky. Posloucháte další díl pořadu neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si povídám s Emou Ronovou a povídáme si o tom, jak je na tom Praha s bezbariérovostí, o bezbariérové vyhlášce, anebo také o nově vzniklé komisi pro bezbariérovou Prahu 1. Emo, nedávno byly volby, volební místnosti. Já osobně mám problémy se schody, takže jsem se kontaktovala s naším městským úřadem, kde mám trvalé bydliště a byla mi nabídnuta mobilní volební urna. To znamená, že já jsem přišla k té budově a oni sem přišli za mnou dolů a já jsem si to mohla v podstatě na koleni odvolit. Jo, ta možnost tady je. Každopádně spousta těch volebních místností je dneska ve starých školách, bariérových školách. Tak v čem je vlastně ten největší problém? Je to pro mě velice palčivé téma, protože já tady chodím volit do Akademie věd, tam je plošina. Tu plošinu vždycky mi musí někdo zprovoznit. Potom musím výtahem do prvního patra, tlačítko od výtahu je vysoko. Přijdu do té místnosti, tam je pultík, který je někde u mého čela. Takže takhle tam jako dávám do obálky. A já vlastně jsem interpelovala i na magistrátu ještě před volbami právě na téma těch volebních místností. Protože si myslím, že v roce 2022-2023 určitě by měly být stejné příležitosti pro všechny občany. Pokud je samozřejmě občan nemohoucí, anebo se rozhodne, že odvolí si doma, domluví si donošení té urny domů, opravdu není to možné řešit nějak jinak, že je trvale upoután na lůžko, nebo prostě mu to nevadí. Tak samozřejmě ano, je super, že je tady ta možnost a že za někým vlastně ta volební komise přijde a přinese mu to až domů. Ale lidé aktivní, kteří jsou handicapovaní, chtějí prostě se účastnit. Je to vlastně i nějaký takový jako svátek i třeba pro celou rodinu, že jdou všichni volit. Takže oni chtějí prostě equal, jo, anglicky, prostě rovnoprávně volit a chtějí mít stejné příležitosti se dostat tam, co chodící lidé. A bohužel v České republice většina volebních místností je bariérových, většina. A týká se to i úřadů. Bohužel nedávno proběhla nějaká jiná reportáž, kde pan architekt tvrdil, že nejsou, nebo že většina úřadů je přístupných, že není to takový problém, ale já s tím nesouhlasím a myslím si, že i mobilní lidé, ale i lidé nevidomí a lidé s omezenou schopností pohybu, orientace, starší lidé, jenom jako se zlomenou nohou nebo kočárky mi určitě dají za pravdu, že mají problém i co se týče úřadů a co se týče zdravotnických zařízení. Kolikrát se děje i v lázních, že jsou absence bezbariérové toalety, což mi přijde úplně absurdní, protože v lázních většinou se léčí pohybové neduhy. Takže mi přijde úplně absurdní, že by tam nebylo vše uspůsobeno pro imobilní lidi. A ty volební místnosti, to je, myslím si, základ pro nějakou takovou rovnoprávnou demokracii u nás. Řekla bych, že to i porušuje práva handicapovaných, úmluvu práv handicapovaných, kterou Česká republika podepsala roku 2009. A už máme kolik. A pořád se porušují vlastně některé body. No a to je právě to, na co se chci zeptat. Vlastně, co hrozí za porušení té úmluvy? Je tam nějaká sankce, nebo je to jako s tou bezbariérovou vyhláškou, že to hezky vypadá, ale v podstatě je to nefunkční? Já se musím přiznat, že nejsem takový odborník, jak vypadám a vystupuji. Jo? Takže neumím popsat všechno v bezbariérové vyhlášce. Neumím vysvětlit všechny body úmluvy o právech handicapovaných. Ale co vím, tak u těchto věcí právě je to potom otázka ombudsmana. Ombudsman a kancelář ombudsmana, kde působí, taky spolupracuje s kanceláří ombudsmana skvělá Nicole Fričová, s kterou občas taky spolupracuji. Ona je vlastně nevědomá, anebo částečně vědomá, teď nevím, jestli není úplně, ale je to prostě tak, že podle mého, nebo
aspoň co pozoruji, tak se musí vlastně stěžovat potom. Přesně, že není to ukotveno v tom zákoně. Jo, může někdo porušit úmluvu, může porušit vyhlášku, ale nějaké sankce, o těch jsem tedy já neslyšela. Takže jedině se potom klasickou cestou nějaké stížnosti odvolávat, stěžovat si prostě písemně na ten odbor nebo na konkrétního člověka, který to má na starosti. Což mi přijde strašně ponižující, protože proč bych já měla pořád jako se někde doprošovat doslova, abych se dostala na stejná místa, kam se dostane většinová společnost. A rozumím. Myslím si, že už zas taková menšina nás není, nás handicapovaných. Kdysi mám pocit, že Alena právě z CEPI říkala, že jenom do nějakého jiného rozhovoru, že jenom po úrazu míchy je asi 300 lidí ročně, zůstane na vozíku, anebo dostane se na vozík. Jak se říká, na parapletě, my tam jako nezůstáváme, ale je to náš další život, takže pokračujeme na vozíku. Ale je to prostě tak, že i ta CEPA, Česká asociace paraplegiků, se snaží o změnu té legislativy. Děkuju. Pojďme se ještě v rychlosti dotknout vlastně dopravy. Jak je to s bezbariérovostí v Praze? No, tak to je taky téma, které je už trošku optimističtější. Ano, doprava po těch 33 letech vlastně už je tady mnohem lepší. Odstraňují se, na přechodech se odstraňují obrubníky vysoké, odstraňují se nějaké překážky v podobě i povrchů špatných. Je to i lepší vlastně i vodící pásy pro nevidomé a signalizace pro neslyšící. Já musím vlastně jenom odběhnout k té mé skupině, která už se nejmenuje Toalety pro všechny, ale nejen Toalety pro všechny. Je to facebooková skupina a sdružuje nejen vozíčkáře. A bavíme se nejen o toaletách. Jenom tenkrát mi vlastně, to je taková poznámka mimo, přišlo nejdůležitější a je to doposud nejdůležitější ty toalety, aby jsme se na ně dostali. Ale týká se to vlastně i v té oblasti dopravy zavedení výtahů. Teď jsou, zařídil pan Scheinherr, nové výtahy se staví na náměstí Míru, na náměstí Jiřího z Poděbrad. Výtah byl v celku nedávno i postaven na Karlově náměstí, nebo na Karlově náměstí se tam byl možná, ale tam se snížily ty přechody. No, ale bohužel pořád ještě neexistuje bezbariérová tramvajová doprava po půlnoci. Nízkopodlažní jedou chvilku po půlnoci a pak až ve 4 ráno. Tak to znamená, my i mobilní lidi, nebo i kdyby prostě v létě kočárky, rodiče, co máme jako dělat, jo? Buď tedy musíme taxikem, anebo pěšky, pro mě je to tedy kolikrát dost do kopce. A myslím si, že tam je jeden nedostatek velký. A ještě větší nedostatek je bohužel aktuální téma rekonstrukce lanovky na Petřín. Tam se teď investovalo a je to rekonstrukce už druhá v krátkém období, jo, v období, já nevím, 10 let nebo kolika byla ta první rekonstrukce větší. A tam se investovalo hodně do nové podoby designových vozů lanovky. Jakože já chápu, že jsou staré vozy nevyhovující, i možná i ta trať se tam nějak upravuje. Bohužel pro mě a pro ostatní i mobilní lidi a i rodiče z kočárky a tak dále je velmi špatná zpráva, že bezbariérový přístup do vlastně k těm vozům anebo vůbec jako do prostoru jako vstupu k lanovce se plánuje až za hodně dlouho, takže teď určitě nebude. Když jsem interpelovala pana Adama Scheinherra, tak mi sdělil, že neví, jestli v roce 2030, protože já jsem argumentovala vlastně programem, který se nazývá Bezbariérová Praha 2025 a on mi řekl, že neví, jestli bude naplněno vlastně i 2030. Takže je to boj s větrnými mlýny. Neustále. Pojďme v rychlosti jenom na závěr. Jak by se to dalo změnit? Co bychom mohli udělat pro to, aby vlastně lidé více vnímali ty potřeby lidí s handicapem?
Myslím si, že jako u všeho je potřeba medializace, za což ti děkuji a štábu. Ta medializace podle mě funguje nejvíc. Samozřejmě, když se bude víc o tom mluvit, když se budou natáčet reportáže, když se aby se politici nejenom před volbami fotili nebo natáčeli s vozíčkářem, který je fotogenický a vypadá to dobře, že se jako zajímají o sociální věci, ale kdykoliv během roku prostě natočit reportáž, já nevím, s nevědomými v terénu, natočit s neslyšícími, natočit s malými dětmi. Pro mě ideální reportáž by byla, kdyby v hlavním vysílacím čase na nějakém veřejnoprávním médiu se natočila reportáž, třeba klidně půlhodinová reportáž, kdy zdraví lidé a zároveň skupina lidí handicapovaných, různých postižení a třeba i nějaké rodiče z kočárky anebo staří lidé oholi, aby vlastně jako se tohleto natočilo a také i v těch školách od malička k tomu vedlo. Aby věděli ty děti, že jsou tady jiní lidé, jiní různí lidé, kteří potřebují pomoc. Děkuju, Emo. Děkuju, že jsi přijala pozvání do pořadu Neziskovky na rádiu Aplaus. Budu ti držet palce, protože neznám nikoho, kdo by takhle bojoval za správnou věc, jako to děláš já ty. Já znám hodně lidí. Já taky, ale jsem jmenovala. A děkuju jim. Ano, já taky děkuju a držím ti palce, ať se ti daří. Děkuju. A vy, milí posluchači, si nezapomeňte opět naladit pořad Neziskovky příští pondělí od 20 hodin na vlnách rádia Aplaus. Neziskovky.